Zdarec šampionky, šampioni a šampiončata, vítejte do téhle speciální epizody, kterou točíme hned po druhém zápasu proti Varům. Speciální je v tom, že dneska jsme tady jenom ve dvou, já a Jirka. Čau Jirko. Čau Tome, zdravím posluchače. No a my si shrneme ty první dva zápasy série, které byly napichované událostmi, emocemi a bůh ví čím, a taky určitě nervy. Jak to bude probíhat? Probereme si ty dva zápasy postupně, takže začneme tím prvním, no a potom se podíváme na ten druhý, dnešní, a shrneme si ty nejdůležitější okamžiky obou těch utkání. Jenom na shrnutí rychle na začátek, vedeme v sérii 2-0, po výhrách 4-2 a 5-4 v prodloužení. Pojďme se vrhnout na ten první zápas, který začal tím faulem, nefaulem Ordyho. Ordy dostal za podkopnutí 5 minut plus do konce utkání a navíc dostal od disciplinárky 2 utkání navíc, to znamená, že nebude hrát ani v sobotu ve Varech. Jak jsi to viděl, ten faul ty? No, jak jsem to viděl, já jsem jako při tom zápase mi to jako faul prostě nepřišlo. Jo, když se pak koukneš na ty záběry, tak to asi se jako podkopnutí brát dalo, ale já bych prostě koukal i na to, jakým způsobem to bylo. Rozhodně to nebylo jako úmyslný nějaký podkopnutí, že by přišel k soupeři a podkop ho, jak si myslím, že to pravidlo je jako napsaný. Takže jako za sebe říkám, že ještě tak nějak beru ten trest v tom zápase, ale prostě si myslím, omlouvám se teda za svůj hlas, jsme tady fakt hned po zápase. Ale já si myslím, že to prostě ta disciplinárka neměl dostat podle mě nic. Mělo se k tomu prostě přilídnout, ještě když pak koukneš, jaký faul udělal Beránek Varskej, kdy tam šel jako úplně natvrdo s tím, že toho Štencla trefí, byl zájmu hrát puk a je to faul kolenem a kdyby ho trefil prostě blbě, tak mohl klidně ukončit sezónu. Takže jako tady prostě tohle mi jako vadí, no, že my máme vyndanýho nejlepšího hráče. Myslím si, že to prostě úmysl určitě nebyl. Každý, kdo to viděl, tak prostě musí vidět, že tam nejdřív bylo na něj nedovolené bránění. A až pak přišlo to podkopnutí, který ještě ke všemu jako bylo asi i tím, že se snažil udržet tu rovnováhu. Takže, určitě, jak říkám, s tím trestem v zápase se tak nějak smířím, ale vadí mi ty dva navíc. Jo, rozumím prostě tomu, že to je vyhodnocené jako podkopnutí, disciplinární trest prostě musí začínat na dvou zápasech. Mín za to dát nejde, ale myslím si, že se prostě. Je to takhle to prakticky na 3 zápasy daný, protože nehrál skoro celý ten zápas první, že jo? Jasno, ještě jak říkáš v tom kontextu toho faulu z té třetí třetiny, toho Ondřeje Beránka na Štenclíka, kdy mu tam dal jasný koleno, Štenclík teda uskakoval, ale že jo, stejně zodpovědný je potom ten hráč, který napadá, takže on dostane jeden, Ordy dva, jako nevím, no, nezdá se mi to úplně jako spravedlivý, to samý jako Redlich, který sice dostal trest potom na konci třetí třetiny, myslím 2 minuty to bylo jenom jo, za naražení, dvě minuty no. A pak jako disciplinárka jako to ukončila, že to vlastně jako nic nebylo. A když to porovnáš, ty fauly, že jo, tam pošle na mantinel, Štenclovi skoro ukončil sezónu. A potom vidíš toho Ordyho, který byl v souboji a snažil se prostě se tam protáhnout, tak mi to teda spravedlivý rozhodně nepřipadá. Ale každopádně stalo se, ten zápas jsme vyhráli, vyhráli jsme oba zápasy. Jaký máš dojmy z toho prvního zápasu celkově, když ohlídneme od těchto těch faulů nebo těch dalších disciplinárních trestů? Mně to přišlo takový asi nervní z naší strany drobet. Hodně tam byl vidět, si myslím, ty první 2/3 fakt ten faktor Frodl, který jsme řešili v tom preview té série, kdy on tam měl fakt jako spoustu dobrých zákroků. Jo, v té druhé třetině prostě my jsme vedli 1-0. Tam pak byla škoda, tam bylo pár šancí, jeli jsme 3-1, kdy tam přeskočil Gulimu puk, že jo. Pak Guli trefil břevno, kdy to tam skočilo na brankovou čáru. Myslím si, že to bylo jako drobec smolný a oni jako z dvou takových akcí, neakcí, jako víceméně úplně náhodně dali 2 góly. No hlavně ten druhej, ne? Ten byl úplně, no, to byla plácená. No to byla chyba útočník nebo mladých kluků, že jo, 4. lajna. Ty se jim to tam zamotalo nějak pod nohy a nedopsadili se hráči, tam prostě byli 2 hráči za obranou, za hrou. Takže taková, jako to byly náhody, oba dva ty góly si myslím, jo, u toho prvního můžeme polemizovat, jestli se to chytat dalo nebo nedalo, teď už je to ale jedno,
A v té třetí třetině se ukázal, jak to říkal trenér, či jak se prostě ukázal ten charakter toho kádru, kdy zamakali, zabojovali, jo, Guli to prostě nakop, jo, my ho vlastně chválíme s Vojtou hodně, celou tu sezónu prakticky furt, jako, myslím si, ob epizodu minimálně, nebo neli každou epizodu říkáme, jak je na něm vidět, jako to baví, jak si to užívá, jak hraje. A včera zase dával ten gol na 2-2, že jo, pak byl u těch dvou přesilovkových gólů, na ten jeden má přímou nahrávku. Jo, dneska, až se dostaneme k tomu zápasu, zase prostě hlavní tvář toho zápasu. A prostě v té třetí třetině se mi to líbilo, takhle bychom si myslím měli hrát. Dneska jsme na to zase potom dvě třetiny navázali, to za chvíli. A myslím si, že jsme vyhráli nakonec zaslouženě, ty Vary tam toho fakt jako moc neměli. A ty si říkal při preview, že si myslíš, že speciální týmy jsou pro nás. Já jsem ti říkal, že asi spíš je to vyrovnaný. Vojta, že jsou spíš pro Vary, tak pravdu si měl ty. Co zatím doufejme, že to tak bude i dál. Protože tam vlastně to byl jakoby asi zásadní rozdíl v tom včerejším zápasu nebo v tom prvním zápase byl ten, že oni nevyužili přesilovku pětiminutovou, co oni nevyužili, oni v ní pomalu neměli šanci. Jo? A my prostě tam dali dva góly, ten zápas jsme zlomili. A to bylo důležitý první bod, protože v týnastý krátký série na tři vítězný, když začínáš doma, tak je prostě důležitý vyhrát určitě ten první zápas, ale určitě prostě vyhrát, když začínáš doma v oba dva, protože jít do Varu nebo kamkoliv do stavu 1-1, už je to prostě horší. Je to tak, to je taková skrytá hrozba těch krátkých sérií, když prohraješ první zápas, tak už si nemůžeš moc jako dovolit, tam už nemáš manévrovací prostor pro nějaký prohry nebo zaváhání, protože ta série je tak krátká, že seš venku a ani nevíš jak, takže bylo hodně důležitý, že jsme tu pětiminutovou přesilovku využili dvakrát, tady patří velký kredit Brentovi Harrisovi, který dal dva góly. Na druhou stranu je pravda, že oba ty góly už měl docela jednoduchou práci, takže tam patří velký kredit i těm hráčům, no možná hlavně těm, který měli asistenci, protože ty mu to v podstatě připravili a Harris už to dorážel v podstatě do odkrytý klece. Jo, tam byla vlastně skvělá zadovka Jáchyma Kondelíka, pak Guli to tam nahrával, kdy na se stáhnul dva hráče a my hlavně bychom měli poděkovat Varům, protože oni včera svojí hloupostí se prostě vyřadili i z toho, když jsme jim dali ty dva góly, tak vlastně ten Redlichovo faul, který byl teda vyhodnocen jenom dvěma minutama a pak se už to dál neřešilo, ty jsi o tom mluvil, tak vlastně oni se tím připravili jako úplně o to, aby vůbec ještě mohli hrát o nějaký zdramatizování, takže to bylo prostě důležité a včera jako hodně, nebo v tom prvním zápase hodně rozhodla ta nedisciplinovanost soupeře a hlavně to, že se nám fakt sehrály ty přesilovky, o čem jsme mluvili v preview, že ta poslední čtvrtina, už se to fakt sehrálo a Brent Harris dobře zaskočil Honzu Ordoše, který nemohl na těch přesilovkách být. Kde jsme včera skončili, tak tam jsme dneska začali. Ujali jsme se vedení 4-0. No a pak přišla polovina třetí třetiny a než jsme se stačili skoro nadechnout, tak to bylo 4-4. No, ale předvedli jsme úplně typicky, co jsme předváděli celou sezónu a o čem my jsme mluvili xkrát prostě. 4 minuty a bylo skoro po zápase. A to nám tady prostě jde celou tu sezónu. Já si teda myslím paradoxně, že právě ta naše výhra takhle, může, jako to podle mě může být úplně totálně jakoby rozhodnutí té série, protože Vary teď musí být jako strašně dole. Jako to musí být psychicky fakt těžký. Oni se vrátili do zápasu, který byl pomalu ztracený. Jo, já jsem ještě říkal před třetí třetinou, hlavně ať nám tam nikoho nesprasej, že to prostě už bude formalita. A no, oni prostě to takhle zdramatizovali, kdy teda jako taky víceméně první čtvrtý gól to bylo, že se to tam jenom debilně odrazilo, no. Ale jako štěstí přeje připraveným, když se to tak veme. Ale začal bych od začátku toho zápasu, kdy my jsme měli určitě pogratulovat Michalu Gulašimu k 1000. zápasu v extralize. To je jako velký milník, málo kdo to na to dosáhne. U nás v týmu má 1000 zápasů ještě Lukáš Pech. A takže Michalovi určitě gratulujeme. Myslím si, že se ten zápas začal zase dobře, jako víceméně. Je teda zajímavý, že oba dva ty zápasy, i ten první, ten druhý, začaly tím, že Vary začaly u nás v pásmu. Jo? A motali to tam chvíli. Ale my jsme fakt byli lepší.
prostě tam zase jo, ty speciální týmy, kdy oni hráli přes silovku, já se teď ještě kouknu, jestli hrál jenom jednu, nebo dvě, jo, hráli přes silovku a vlastně hned potom, co tu přes silovku nevyužili, kdy zase neměli pomalu ani střelu, tak prostě krásná akce Guliho a Milana do údery, kterou zakončoval Brent Harris, který prostě zatím teda, to je fakt jako, to je fakt mašina zatím, gólová. A prostě bylo, myslím si, důležité, že jsme ten zápas fakt začali vést, že jsme jako určili ten ráz toho zápasu v té třetí třetině. Jsme prostě využívali přesilovky, které nám oni nabízeli, svýma zase, jako bych řekl, i stupidníma faulama, Korten Hutula, to byly prostě kraviny obojí od něj. Jo. Co třeba, my musíme říct, že v té první třetině tam šel Mikuláš Hovorka úplně zbytečně, vem. To bylo jako zbytečné nabídnutí na vyrovnání. Ale prostě se nám dařilo v těch přesilovkách, jako hrozně krásný, všechny góly fakt pěkný. Lukáš P, kdy mu tam zase zadovkou Brent Harris dal úplně nádherně tu přihrávku a Lukáš se trefil po dlouhý době kvůli tomu zranění, tak on podle mě od října nebo od listopadu dal první gól. Pak Milan Gulaš. No už jsme si, po dlouhý době jsme se zařvali pech, Lukáš pech. Pak Milan Gulaš, jo, typická střela prostě po přihrávce právě od Lukáše Pecha a pak konečně se prosadili Adam Kubík, kdy to teda krásně vymet ten horní růžek, no. Pak přišla ta třetí třetina, trochu třetina hrůzy, kdy teda poprvé jsme dostali gol od nich v oslabení, ale no jako myslím si, my jsme to prostě měli, myslím si, že jsme se zase zbytečně zdramatizovali, jo. A jak říkám, je to jako prakticky celou sezónu, ale naštěstí máme Milana Gulaše, v tom prodloužení jsme jim nedali vůbec čuchnout. Tam jako víceméně jsme celou dobu měli šance, my tam už mohl padnout gol předtím. Jo, pak to tam padlo, oni zkusili challenge. Naštěstí tam nebylo moc o čem, jako tam byl Filip přikryl, chtěl hodně rychle z toho brankoviště a hlavně ho tam drželi hráč. Takže jako bylo super, že se to prodloužení rozhodlo rychle, že se to netáhlo dlouho. A máme dva body, důležitý dva body a věřím tomu, že to v sobotu ukončíme, že teda vyhraje Vojta typovačku. Já si myslím, že tím rozhodujícím faktorem v tom prodloužení bylo to, o čem jsme mluvili, že máme ten tým prostě kvalitnější, máme tam ty zkušené hráče, ty persony, který to vezmou na sebe a jasně jsme ukázali, že i když nás Bary vyrovnali a mohli mít psychicky trochu navrch na začátku toho prodloužení, tak ten tým náš nejančil a v podstatě, jak si říkal, nepustili jsme do žádné šance a rychle jsme to rozhodli, takže myslím si, že se ukázala ta naše kvalita v tom prodloužení naplno. Já si taky myslím, hlavně si myslím, že se jako v té kabině, že se uklidnili ty hráči, že za to vzali ty starší, asi něco si tam řekli a prostě bylo vidět. Ta třetí třetina, to prostě nebyl náš tým, jo. To prostě bylo taky jako, já nevím, no, jaký bohorovný to bylo, jo. Jako nebudu tady říkat, že si myslím něco o tom faulu, o tom vyloučení Brenta Harrise, teda jako já pochybuju, nebo já jsem to tam pořádně nic neviděl. Ale nevím. Myslíš to podražení? Mm. No, taky se mi to nezdálo, že by tam jako podrazil toho Karlovarského. No. Ale jako prostě se stalo. Mm. A jak říkám, no, tam je prostě, tam je jako špatně, jako tam byla asi ta nekoncentrovanost, protože tam fakt padly 3 góly za 4 minuty. No. A to se nám jako děje celou tu sezónu, že jo. Mluvili jsme o tom fakt jako několikrát. Naštěstí tady se prostě nehraje prodloužení 3-3, ale 5-5. A zvládli jsme to. Za stavu 2-0 ve druhé třetině přišla reklamní pauza a Štycháček si zase udělal pár koleček kolem Frodlíka a něco mu tam šeptal. Něco mu tam říkal. A potom padly ty dva slepen góly, že jo? Jo, myslím, no, ale to bylo hned potom. To bylo po druhé komerční přestávce, si myslím. Nevím po jaký, ale vím, že Štycháček tam zase něco našeptával, jel na střídačku. Jo, bylo to poprvé. A potom tam padly ty dva góly na 3-0 a na 4-0. Jo, koukal jsem na to, vypadá to. Že Frodlík, že vypadá to, že na Frodlíka recept je prostě Štycháček, udělá se tam pár koleček. A... No na druhou stranu, on podle mě nemohl ani s jedním z těch gólů jako něco dělat, protože jako Lukáš Pech to tam střílel, že jo, z první pokřižní přihrávce přes osu do protipohybu. To jako toho golmana by to musel trefit, jo. Milan Gulaš, myslím, že to letělo po zemi, ale víš co, to jsou všechno ty přihrávky přes tu osu a když to ten hráč umí trefit, vidíš prostě, že my tam tyhle ty kluky máme, který to trefit umějí, tak nemá prostě šanci. Jo, jinak jako zatím za ty dva zápasy se v té sérii víceméně ukazuje to, o čem my jsme jako mluvili,
Vary nás můžou porazit jenom díky Dominiku Frondlovi, prostě bohužel dneska zase se podle mě jako ukázalo rozdíl mezi jedničkou a průměrným golmanem, to jako nebudem si jako asi nic nalhávat. Jo, samozřejmě toto vyrovnání jde za celým týmem, za hrou celého týmu, byly ty góly, byly dva z dorážky se mi zdá, ale prostě jako nevidíš, že by Dominik Frondl, no nevím, je to, ještě jsme plní emocí, ale říkám, myslím si, že se prostě ukazuje, co jsme říkali, že je největší silé v té bráně a my tam naopak máme drobet si myslím, slabinu. No. Co říkáš na Hrachovinu v prvních dvou zápasech? Nevím, ne. Jako, rozhodně mě to nepřesvědčilo o tom, že by byla jako jednička, která tě někam dovede k úspěchu. Dal bys přednost Honzovi Strmeňovi v sobotu? Jo. Já jsem to říkal už v preview, že bych ho dal od začátku té série. Ale je to jako těžký, zase chápu pro ty trenéry, že máš prostě dvě výhry, takže jako jestli se ti toho gol má vyndávat chce nebo ne, to už si prostě musí vyhodnotit oni. Jo, jako můžou třeba říct, že můžou ho podržet a říct, že to prostě jde za obranou. Jo, jako co si budem, ten čtvrtý gol, to vůbec neměl šanci, prostě ta střela se tam odrazí od brusle. Ten první podle mě taky ne, protože to prostě, jako tam to vypluje, tam ten puk, jako ještě to tam podle mě bylo přikopnutý od našeho hráče. Tak ono ani v té přesilovce, že jo, tam prostě ten puk se dostal nalevo a on už tam Dominik tam jenom skákal. Ale myslím si, že si tam předtím neměl jako nějaký vyražení, nevím, jestli to neměl spíš pokryt, no. Každopádně ten třetí gol, to jako asi prostě, jako myslím si, že Dominik Frondl by tohle měl. Minimálně by mu to nevypadlo takhle na tu dorážku. No. Jako je to docela zatím divoký z pohledu nějakých těch vyloučení, mi to přijde takový, jako normálně včera, nebo v tom prvním zápase jsem poznal, že se fakt hraje playoff, protože to se, jako to, ani my jsme to nedělali, ani ty soupeři, ale jako jakmile má golman puk a někdo se tam jenom koukne, hned tam prostě, jak my, tak Varský, si to tam dovyřizovat a tak těch rozmyšlek bylo víc než dost. Je jich tam dost, no, ale zatím byly vlastně vyloučení jenom dneska Toman s nevím kým ani vzájemný vyloučení za tu postrkovačku tam. Ale je to tohle, má to náboj. Je tam, mi se líbí na tom playoff, jak tam vždycky vzniknou jaký ty příběhy, jo, kdy dneska tam ten Redlich, ten tam jako hodně často byl vidět v nějakým postrkovačce, v nějaký šarvátce a jsem zvědavej teda v sobotu, jestli tam bude něco s Beránkem. Uvidíme. Jo, Ondřejem Beránkem samozřejmě. Jak jsi zmínil Beránka, že jo, ten nehraje, Simon taky ne, od Dima disciplinární trest, to jsme dneska hráli na 11 útočníků. A nevím, co jsem se chtěl zeptat. No za mě, nevím, na co jsem se chtěl zeptat, ale hra na 11 útočníků není nic dobrýho, si myslím. Vzhledem k tomu playoff a jak může být dlouhý. Ono dneska možná by tam nastoupil Marcel Kříž, ale vzhledem k tomu, že juniorka se potřebuje zachránit a hrála v Hradci, tak to asi nepřipadalo v úvahu. Takže uvidíme, jo, v playoff se taky prostě jako hráči zázračně uzdravují, nebo ne zázračně, ale prostě hrajou i přes nějaký limit, takže je možný, že třeba v sobotu v těch Varech už to pustí, už prostě budou třeba schopní hrát Martin Beránek nebo Dominik Simon. A myslím si, že tam je pak teda maximálně jenom ten Marcel Kříž, nikdo jiný tam asi už není. A uvidíme, no. Uvidíme, v jaký sestavě tam nastoupíme. Každopádně dneska se ze začátku jako byla nějaká snaha o tu rotaci, kdy i Pepa Koláček se objevil párkrát v první lajně, pak tam ale udělal velkou chybu a od té doby se tam už neukázal, tak tam byl občas i Lukáš Vopelka. Každopádně si myslím, že ani trenéři jako nebudou chtít hrát takhle na pár, na těch 11 útočníků je to tohle. Jo, ale jako samozřejmě prostě nelíbí se mi, že jako prostě máme vyřazeného nejlepšího hráče klidně na celou sérii, že když to ukončíme v sobotu, tak on by vlastně neměl prakticky nic odehráno tím v playoff, jo. A jo, na druhou stranu aspoň se mu nic nestane teda. Ale je to tohle, no, jako zatím tam tolik nechybí, jo, není to tolik vidět. Bál jsem se toho víc, když jsem jako viděl, že dneska dostal dva zápasy, ale ten tým se třeba semkne víc. A jak říkám, doufám, že se to prostě v sobotu ukončí. A my jsme si odpočinuli pořádně. Co říkáš na dění na tribunách? Přijeli nějaký karlovarský fanoušci, tak
No. Jak se ti líbilo jejich fandění, když oni moc teda nefandili. Oni fandili v tom prvním zápase, se docela chytli, když byli vyrovnaní. Dneska vlastně začali fandit, až ozvali se trochu, až když vyrovnali na 4-4, no, když to bylo 4-3, tak... Jo, tak já nevím, jako moc jsem si jich nevšim, ale včera bylo pěkný choreo na naší tribuně, v našem kotli. To bylo pěkný, zase pěkně zpracovaný a myslím si, že tady, když se ty chorea, když už se nějaký udělá, tak je to fakt jako pěkně, je to pěkně provedený. Nevím teda, kdo to dělá, ale ty kluci zaslouží určitě velkou pochvalu. A, motoráci, no. No. No a co musím říct, že ono sice ani na jeden zápas nepřišlo 6 tisíc lidí, ale jako mě paradoxně přijde, že ta atmosféra byla lepší, než když tady bylo ty poslední zápasy, ty základní části, kdy tu přes těch 6 tisíc chodilo. Tam mi to vždycky přišlo taky ospalý. A dneska, no jako můžete to slyšet, jsme tam zase nechali všechno, dochodíme do kotle. A bylo, jako to fandění včera mi přišlo lepší než dneska teda. Jo? To souhlasím, bylo to hlasitější. Ale tak jako je to prostě back to back, no ono přece jenom, když se pořádně ti ty hlasivky nestihnou zregenerovat, tak to pak taky na to má nějaký vliv, no. Tak teď budeš mít snad třeba kolik, 10 dní, kdybychom ukončili teďkon ve Varech, no, tak což já, snad ukončíme. Já jedu do Varu, tak takže... Potom, jo takhle, tak nebudeš, tak příští týden až. No. Tak jo, máme u konce naší speciální a trošičku kratší epizodu. Díky za poslouchání, napište nám do komentářů, jak vy jste zatím spokojený s výkonama motoru v těch prvních dvou zápasech a jak to vidíte ve Varech. A ozveme se vám potom před čtvrtfinále, do kterého se snad dostaneme už bez komplikací za tohle z toho stavu, takže se mějte a zatím čau. No poslední krok bývá nejtěžší, že jo, takže hlavně doufám, že nepůjdeme muset na hokej ještě v úterý, ale říkám, když budeme hrát tak, jako jsme hráli dneska ty první dvě třetiny a víceméně ten včerejší zápas celý prakticky, tak si myslím, že bychom ty Vary měli ukončit už v sobotu a věřím, že pak budeme mít pěkně týden odpočinku, to je dobrý, to si myslím, že ještě jde, že to není tak hrozný oproti tomu odpočitému soupeři na čtvrtfinále, možná i lepší, že budeš v tempu. Každopádně budeme fandit, s některýma se možná uvidíme ve Varech a doufám, že si tam odsaď opravdu odvezeme výhru hned v sobotu a uslyšíme se tak až potom přes čtvrtfinále. Tak se mějte.